Jo, děkuju. Na stolečku. A ty pan kůžu pokoštovo, tak to nechtěla mnoha, tak jeli na pohotovost a přijela. Na pohotovost je to nevydrátí, nevím, že tam ještě má, ale ona už je a ráno to už to vypadalo hodně špatně, do prdele. No nic jsem jiná. Nic má nic jsem jiná. Jenom takové věcí můžilo a pustalo a pak jsem 4 gram byla. A je to zeleno. Jo. Jo. Ano. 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 Thank you.